Strana 39, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Hlemíš za 5 hodin urazil vzdálenost 5670 cm. Tak za 5 hodin, 5 hodin, urazil 500, 5670 cm. Centimetrů, 5000. Tak, kolik centimetrů hlemíš urazil za jednu hodinu? Tak, když tohle, to je, dejme tomu, těch jeho 5670 centimetrů, takže já to musím rozdělit na jeden, dva, tři, čtyři, pět stejných částí, je to od ruky za jednu hodinu, za dvě, za tři, za čtyři, za pět. Takže tady za tu jednu hodinu. Hodinu. Tak, pět a děleno téma pěti hodinama. Děleno pěti. Tak, zaškrtávám pětku, ta je rovna 500, takže můžu počítat. 5 pět děleno 5 rovná se 1, jednou krát 5 rovná se 5 a do 5 chybí 0. Sepíšeme, další, 6 děleno 5, to je 1 a zbytek 1, takže 1 krát 5 rovná se 5 a kolik chybí do 6? 1, sepíšeme 17 děleno 5, to jsou 3, 3 krát 5, 15 a do 17 2 chybějí, ještě tady je 0, 20 děleno 5 rovná se 4. 4 5, 20 a kolik chybí do 20? 0. Takže za jednu hodinu on urazil vzdálenost 1134 cm. Je to tak? Mhm. Tak a teďka B, kolik centimetrů by stejnou rychlostí hlemíšť urazil za 8 hodin? No, takže tohle je rychlost nebo vzdálenost za jednu hodinu, takže já za těch 8 hodin, no, to musím vynásobit, že jo? Čili tuhle tu vzdálenost za hodinu, 1134, no jo, krát 8, ale to je zase písemně, takže to musím krát 8. Tak potrhneme si to a počítáme. 8 krát 4 rovná se 32. Dvojku napíšu, trojku si nechám na potom. 8 krát 4, 24 a 3, 27, sedmičku a dvojku si. Při počtu později 8 krát 1, 8 a ty dvě, 10, 0 a 1. 8 x 1 a 1 9. Tak, za těch 8 hodin urazil 9072 cm. Tak, já si pojedu nahoře pro výsledek. Jo, tak a teďka ještě zadání Cčka, kolik ce, po, jo, celých metrů a kolik centimetrů Hlemišť urazil za 4 hodiny. Takže pozor, 4 hodiny. No, celé metry, já to nejdřív musím ale zjistit v těch centimetrech. Takže zase 1134 a teďka to chci za 4 hodiny krát 4. Tak, a teďka to vynásobíme 4 krát 4 16, jedničku si pamatuju, 4 krát 12 a 1 13, jedničku si pamatuju 4 krát 1 4 a 1. 5 a tady 4x1, 4. Takže to je 4536. No jo, jenže centimetrů 4536 cm. A oni to chtějí na celé metry a centimetry. No co já vím o centimetrech a metrech? No, že jeden metr má 100 cm. No, a že 100 cm je rovná se 1 metr. A tohle máme z centimetru na metr a že musím dělit s tém. To znamená, že se jakoby dvě nuly škrtej, takže kdybych to takhle škrtnul a tam nejsou nuly, tak by mě zbylo 45 metrů a ještě 36 centimetrů. Jo? Decimetry, centimetry, takhle. Já si myslím, že bych to mohl mít dobře. 45 metrů 36 cm. Podíváme se na to. Hmm, jo, dobře. No, tak tohle byla hodně náročná úloha a ještě další úkoly si vymyslet. No tak co? No, tak si vymyslete, že, že, že se tam třeba ještě plazil 7 hodin nebo 3 hodiny. A nebo zkuste zkuste zjistit, co, jak, urazí, jakou vzdálenost a zkuste za hodinu, za dvě, to už záleží na vás.